Tak, krásný den, milí přátelé. Já vás vítám u dalšího dílu seriálu videorozhovorů 20minutovky o zdraví. Ten dnešní nese název Co o sobě nevíme. A o tom, co o sobě nevíme, já si budu povídat se Simonou Hovadíkovou, která je instruktorkou metody Psychka, čteno Psyche anglicky. A Simčo, tady vítám. Děkuji, že jsi přijala moje pozvání. Ahoj Luci, mě to nesmírně baví si s tebou povídat, takže těším se na všechny i na tebe. A začnu hned první otázkou. Já bych chtěla vědět, kde se skrývá vlastně to, co o sobě nevíme. Co je to, co je mimo naše vědomí? Existuje vůbec něco jiného ještě mimo naše vědomí? A jak je to vlastně všechno tam uspořádané v nás? Tak samozřejmě jsou to všechno nějaké konstrukty, které jsme popsali podle toho, co pozorujeme, jak se cítíme, jak vnímáme a v poslední době taky na základě neurovědy, kdy vlastně jsme schopni zobrazovat brain mappingem, co se děje v mozku, v nepoměrně lepších kvalitě a v nepoměrně lepšími výsledky a schopnostmi interpretace, než to bylo dřív, protože dřív to bylo tak, že vlastně jste museli vzít opičku nebo nějakého jiného chudáka, odoperovat jí kus lebky, dát tam ty elektrody napřímo a pozorovat, co vlastně, jak ten mozek se chová, co dělá, jaké ty signály vysílá, když třeba to zvíře cítí někde bolest, jo, a podobně. V dnešní době už se to dělá na lidech, s tím, že to už není takhle invazivní. Ale je to vlastně opravdu o tom, že ti připojí buď na hlavu, anebo dokonce už jenom z okolí té hlavy a snímají si ty elektromagnetické signály a už jsou schopni přesně třeba zaznamenat, jak vypadá signál, když prožíváš vděčnost, když prožíváš smutek, když prožíváš hněv a podobně. A vlastně podle toho, co se děje v tom lidském vědomí, tak oni jsou schopni vidět ty výsledky na tom orgánu, kde se to měří teda na úrovni toho mozku. My popisujeme, že to celé to, o čem ty jsi mluvila, tak se většinou popisuje jako vědomí člověka. No. To je trošičku zavádějící, protože lidi velmi často spojují nebo míchají ty pojmy vědomí a vědomá mysl. Protože vědomí v angličtině je to vlastně consciousness a conscious mind, subconscious mind, superconscious mind. A v češtině tomu říkáme vědomá mysl, podvědomá mysl, nadvědomá mysl a to všechno dohromady je právě to vědomí člověka. Takže to, co my vnímáme sami o sobě, tak je právě jenom ta vědomá mysl, která má spojení s tím neokortexem, což je ta šedá kůra mozková tady vpředu. A to podvědomí, kterého my si nejsme vědomi, protože proto už se to jmenuje jako podvědomím, to znamená něco, co si neuvědomujeme na té úrovni mimo naše vědomí, tak tam to probíhá tak, že to jsou ty základní programy. Jo? To podvědomí je zodpovědné za fungování těla, za to, když sbíráme vlastně z vnějšího prostředí ty impulzy pomocí smyslů, tak to podvědomí je třídí na základě toho, co už zažilo, což je pro mě vždycky nesmírně zábavné si to uvědomit. A i pro ty lidi často vlastně takové to první pochopení, že realita není taková, jak my ji vidíme, cítíme, slyšíme, hmatáme, ale že vlastně. Přesně. Nějak jako interpretujeme. Ta interpretace závisí na tom, co my jsme v minulosti zažili. Jo? Takže každý z nás to vysílání uslyší tam něco jiného, každý z nás vidí nás dvě, jak vypadáme nějak jinak, jo? Podle toho, jestli mu připomínáme maminku nebo nějakou milenku, nebo naopak sami sebe, nebo seš zaměřená na vlasy, tak si někdo řekne, ježiš, ta Lucka je nesympatická, ona má takové pěkné vlasy a podobně. Někde jsem teď četla nějakou studii, že každý člověk se vnímá v zrcadle asi 5krát hezčeji, než ve skutečnosti vypadá. Ale nevím. No a tohle všechno vlastně dělá ta podvědomá mysl, která má obrovskou kapacitu zpracování informací, zhruba 40 milionů. Vědomá mysl jenom 40 bitů za sekundu, podvědomá 40 milionů bitů za sekundu. Jo? Takže tam vidíme, že vlastně navnímáme celou tu realitu, ale do vědomí nám jde malilinkatý kousek, protože ta vědomá mysl by to nebyla schopná
pojmout. Jo? Vědomá mysl je schopná zpracovat 1 až 3 události současně, podvědomá mysl tisíce událostí současně. Tím, že ona řídí tělo, tak vlastně to, když dýcháme, metabolizujeme, tluče nám srdce, sedíme vzpřímeně, myslíme, mluvíme, to všechno jsou strašně komplexní věci, které jsou řízené tou podvědomou myslí. V podstatě vlastně ta podvědomá... Teď si představuju, úplně vidím takový jako trichtýř a do toho teče celý svět vlastně. Jo, a jenom tím ústím, tím konečkem vyteče něco do toho vědomí. A teďko jako co určí, co je ten filtr vlastně tam, co určí, co jako jenom tam proteče? Ten filtr, to jsou ty určité programy na úrovni toho podvědomí, jo? Protože tam se nám sformovaly už na základě zkušeností našich předků, na základě našeho prenatálního vývoje, porodu a raného dětství se tam vlastně sformulují určité struktury, programy, pomocí kterého my potom vyhodnocujeme ten svět a fungujeme i jako mysl, i jako tělo. No a kde to nazbíráme? Ty programy. Už když se právě rodíme, tak vlastně máme za sebou zkušenosti těch našich předků, které se dědí. Jo? To jsou vlastně ta příroda ve své nekonečné moudrosti se snaží, abychom přežili, abychom měli co největší šanci na život a co největší pocit bezpečí, takže nás vlastně vybaví těma zkušenostma těch našich předků. Zase jsou na to velmi zajímavé výzkumy s těma krysama, které vlastně dráždily elektrickým proudem při určitém pachu a ještě 7 generací potom ty krysy reagovaly strachovou reakcí, úlekovou reakcí na ten stejný pach, přestože už dávno těch 7 generací zpátky neměli tu přímou zkušenost s tou bolestí spojenou s tím pachem. Jo? Takže tam se vlastně kumulují všechny ty zkušenosti těch našich předků a nějakou formou tohle je pro lidi většinou těžce pochopitelné, protože je důležité si uvědomit, že mysl není hmotná, jo? Že to vědomí není hmota. Hmota je až to tělo a ten mozek, to už je hmota, ale ta mysl a vědomí je nehmotná, je energetická. To znamená, jsou to určité formy, signály a energetické frekvence, které vlastně si dědíme a které vytváříme určité schémata na té energetické rovině. Jo, tam je potřeba si představit, že ta komunikace není jenom verbální, ty postoje se vyjadřují i jako jinými způsoby, třeba v té rodině, jak se předávají postoje jako k určitým nějakým situacím a věcem, tak vlastně se to neděje jenom verbálně. Není to o tom, že ta maminka mi řekla, abych já to takhle dělala, ale že já vlastně úplně nasávám tu její neverbální komunikaci a přejímám. A určitě to funguje i na úrovni celé té společnosti, že to není jenom rodina, do které já se rodím, která mi předává ty vzorce, ale vlastně celá ta společnost. A potom tam mají vlastní zkušenost. Jasně. Protože když se mi něco stane 2krát, tak už je to jako, to už je definitivní, to už pak bude pořád. To mě se tam uloží, že takhle to u mě funguje a pak už to jako jenom opakuju. Že? Jo. Některé věci jsou samozřejmě užitečné, když se v tom dětství naučíme, že když šáhneme na kamna, že to pálí a musíme ucuknout tou rukou rychle, tak je to jednoznačný. Ale některé věci tak užitečné nejsou, že jo? Když se naučíme, že lidem nemůžeme důvěřovat a nemůžeme jim věřit, tak nám to potom třeba v partnerském životě může způsobovat spoustu problémů. A ještě mě napadá, jak jsi mluvila o nekonečné moudrosti přírody. Takže jasně, ta příroda vlastně počítá s tím, že my se rodíme do podobného prostředí jako naši rodiče. Ale ono to vlastně v poslední době už přestává být pravda. Že my potřebujeme jako mnohem rychleji aktualizovat právě ty zažité vzorce jako z rodiny, protože to prostředí se tak rychle mění, že vyžaduje od nás určitě mnohem větší flexibilitu, než to třeba bylo dřív. Že ty pravdy už přestávají být úplně pravdami. Určitě, ale vlastně to je taková ten vtipná věc podle mě, že vlastně my pořád i v té supermoderní době fungujeme s těma pravěkýma ještě způsobama fungování fyziologie, jo? Takže ten pravěký mozek, kdy ta amygdala musí zareagovat prostě takhle rychle, aby nás zachránila a de facto vyhodnocuje teď to nebezpečí a teď v té dnešní supermoderní době ten tlak a to nebezpečí a ten stres vlastně vyskakuje v podobě nejrůznějších faktorů, které dřív jsme takhle neznali, že o tom jsme si žili v pohodě, něco si tam... Největší stres je, že to nestihneme.
Neboj. Ne, já myslím všeobecně, jako společensky, víš? Jako Jo, jasně. To je ten že něco nestihnu. A za mě, hele, tohle je hrozně důležitý si tuhle osvětu vlastně uvědomovat a naučit se s tím pracovat a být víc sám za sebe, protože jakmile podléháme tomu programování té celkové společnosti, tak ona vlastně má co za úkol, že jo? Jí se nehodí lidi, kteří přemýšlí, kteří tvoří svůj vlastní život, kteří jsou nezávislí, kteří touží po svobodě. Jo? Pro ten větší fungování toho řádu společenského, tak jak teď funguje ta společnost, tak je důležité, aby lidi nepřemýšleli, aby se báli, aby měli strach, aby byli lehce ovladatelní a poslušní. Jo? Proto celé školství vlastně je koncipované tak, jak je koncipované. Proto když se podíváme na média, tak to je jenom vyvolávání strachu, o nic jiného nejde. Jo. Já si prostě už úplně směju, že oni nemůžou napsat jako už i předpověď počasí. Já jsem nečetla v poslední době jako nějakou normální předpověď počasí. Jo. To je vždycky prostě na Česko se valí obrovské bouře, jo. Nebo prostě něco a potom prostě někde zaprší a to je všechno. Jo. Takže to... Já tímto ladně přecházím k další otázce. Jakým způsobem souvisí tyhle podvědomé programy a obsahy té podvědomé mysli se zdravím? Jo. A tím pádem, jakmile vlastně ten náš systém vyhodnotí tu věc, jakože je nebezpečná, že prožívá ten stres, strach nebo cokoliv negativního, tak se to do celého systému promítne tak, že samozřejmě začne ten systém produkovat hormony, aby zareagoval na tu situaci, která tam venku je. Jo? A v té krvi vlastně kolujou ty hormony, které řídí celou tu fyziologii. To znamená, když je to stres, tak vypnou trávení, vypnou regeneraci, takže se nám neobnovují žádné buňky, vypne vlastně zásobování periferií, soustředí se vlastně na nějakou tu reakci, boj nebo útěk nebo ustrnutí. A de facto zrovna to někdo vykládá zase, že četl, že člověk jako jediný zvíře neumí vlastně zareagovat fyziologicky na stres. Jo? Že jakýkoliv zvíře, který prožije stres, tak potom prostě zůstane někde samo a teď začne se nějakým způsobem třást, buď se otřepe, nebo se mu aspoň zachvějou nozdry a vlastně si uvolní tu stresovou reakci z toho těla a jde dál. Jo? Navíc to zvíře má vlastně tu výhodu, že si třeba proběhne, když utíká, že jo? Kdežto my na té poradě skřípeme zubama, jo? A teď sedíme a teď prožíváme tu negativní reakci na té poradě, co si zase to vedení vymyslelo, plus to, že už teda ty hodinky, že už zase nestihnu to, co jsem si naplánoval. Nejsme vlastně obecně vůbec spokojení a šťastní. A přitom se ptám, jak je to možné, když žijeme v nejbohatší, nejpříznivější době. My jsme vlastně úplně to je top peak všeho, co můžeme zažít. Jo? Nemusíme se bát o jídlo, když nemáme, zajdeme na úřad, oni nám dají, oblečení prostě si seženeš, kde chceš, žádný nehrozí ti děti umřou hlady, jo? Že někdo zabije, teda doufejme ještě nějakou dobu. A přesto vlastně ta naše úroveň té spokojenosti a radosti a svobody prožívání je takhle obrovsky nízká. Když se podíváme na statistiky, včera jsem se bavila s jednou paní, že byla na třídních schůzkách a že jim tam uváděly statistiky, že 1/3 dětí se sebe poškozuje ve škole, na základní škole, že na středních školách polovina dětí je na antidepresivech. Jo? A to je podle mě odraz té společnosti, to je odraz toho, jak ty podvědomé programy nás řídí a my se necháváme využívat a zneužívat skrze to podvědomí, co si vlastně nejsme ve vědomí, neuvědomujeme. No, a teď následuje moje další otázka. Je jako dobrý se tím zabývat, tím, co nevím, protože já si všímám, že řada lidí jakoby zastává ten názor, pokud to jako nevím, pokud to nevidím, pokud to ještě nějak vydržím, tak prostě co bych se v tom jako babrala nějak preventivně nebo co? No. Jo, jasně. Hele, já trošičku tady tomu rozumím, jo, protože taky mi nepřijde úplně užitečný vytahovat na světlo boží teda do toho vědomí některé zážitky, které třeba máme z hlediska toho těch rodových nějakých zátěží. V okamžiku, kdy mi nedělají v tom životě problémy, jo. V okamžiku, kdy mi začnou nějakým způsobem dělat problémy, já vždycky říkám, že taková užitečná pomůcka je, podívejte se, jak vypadá váš život a kde jste s ním spokojení a kde s ním nejste spokojení. A tam, kde s ním nejsme spokojení, kdy cítíme, že nás jakoby něco brzdí, nebo kde prožíváme nějaký ten zdravotní problém,
tak vždycky stojí za to se podívat na to, co vlastně tam to, co je pod úrovní toho uvědomění, co tam asi tak může být. Jo? A změnit to tak, aby nám to nedělalo ty problémy, aby nás to v tom životě nelimitovalo. Plus, když ještě se podíváme vlastně na to, o čem jsme hovořili předtím, tak je to pro mě otázka probuzení. Jo? Uvědomění si, jak ten svět funguje a že opravdu můžu být ten tvůrce toho života, že opravdu můžu být svobodná, radostná a šťastná a že de facto to je jakoby moje rodné právo. Jakým způsobem to podvědomí komunikuje a říká, že něco není v pořádku? Většinou skrze tělo. Jo, buď to vnímáme jako nějaký nepohodlí na úrovni těla, nebo nám to říká nějakým takovým, někdy to lidi třeba popisují tak, že mají takový divný pocit. Jo? Ale pro mě je to i důležitý si uvědomit, že když se v tom životě třeba děje něco, s čím já nejsem spokojená, jak tu danou situaci vnímám, tak je si uvědomit, že ten tvůrce toho života není o tom, že já změním tu vnější okolnost, ale že já v prvé řadě změním to vnímání. Že když mám problém s nějakým člověkem, tak to není o tom, že prostě řeknu, že ten člověk je debil a prostě už se s ním nebudu potkávat. Ale v prvé řadě se vlastně podívám na tom, na základě čeho já rezonuju s tím člověkem, proč ho vlastně potřebuju v tom životě. A když si to vyřeším u sebe, většinou opravdu to, co mě štve na tom druhém člověku, je něco, co si potřebuju vyřešit u sebe. A jak já to udělám, tak vlastně buď to ten člověk změní to vnímání, anebo z toho života úplně odejde, protože už ho nepotřebujeme. Jo, to podvědomí vlastně potřebuje zajistit, aby to vnější odpovídalo tomu vnitřnímu. To znamená, že nám přitahuje do života takové lidi a takové okolnosti, které odpovídá tomu našemu naprogramování. Pokud mě něco dráždí, tak už je tam problém. A to, že mě něco dráždí, můžu poznat jakoby na úrovni myšlenek, že se mi pořád jako něco v hlavě, že oběží, furt ty myšlenky se točí kolem něčeho, nedokážu opustit. Nebo na úrovni pocitů, že mám nějaký nepříjemný pocit, který mi signalizuje, že něco teda není úplně OK, nejsem svobodná, šťastná bytost. A nebo na úrovni těla, že se tam opakuje nějaký problém nebo nějaká chronická bolest. Jo. A ono vlastně to podvědomí je velmi úzce spojené s tělem, jo? Proto já jsem tam vlastně jakoby říkala, že skrze tělo je často i při tom, když pracuju, tak se dostáváme k tomu, že třeba to není až bolest, nebo že nemám problém jakoby s ramenem nebo s kolenem, ale že třeba ten člověk řekne, že cítí tíhu na hrudníku, jo? Nebo cítí stažené záda, nebo cítí prostě divný pocit v břiše. Jo? Spousta třeba takových těch i našich přísloví a takový, že to vlastně poznáš na břiše. Jo? To střevo má dokonce množství neuronových buněk a velmi úzce komunikuje s mozkem. A opravdu je to hodně často můžeme vnímat, že se něco děje právě na úrovni toho břicha. Já si myslím, že i spousta takových těch nevysvětlitelných potíží, se kterými lidi chodí k lékařům a vlastně nemají žádný objektivní nález, tak může právě souviset často s tím, co se děje uvnitř. Jo, Bruce Lipton říká, že vlastně 95% problémů zdravotních jsou ze stresu. Že? No a co s tím jako potom máme dělat, že? Potom je důležitý opravdu se vydat na tu cestu poznání sama sebe a začít se dívat, jak funguju, co tam mám za ty programy nahraný a najít si nějakou metodu, s kterou můžu efektivně pracovat. Jo? Já jsem se rozhodla vlastně vystřídala jsem víc různých směrů a rozhodla jsem se pro metodu Psyche, protože mi vyhovuje díky tomu, že je orientovaná na pozitivní, to znamená na to, co v životě chci, že právě není o tom, že musím se babrat a pořád odkrývat a prožívat znova a znova ty nejrůznější traumata, které jsem tam měla, ale je opravdu zaměřená, kam jde pozornost, tam jde energie. To znamená jasně definovat, co chci a jak to v tom životě chci, požádat ten svůj systém a určitou formou rituálu, kterým se Psyche říká těm procesům balanci, tohle změnit na úrovni té energetické podstaty toho
vyzařování. Jo? To znamená, my pracujeme v té metodě Psyche vlastně přímo s tím vzorcem na té podvědomé úrovni, který potom ovlivňuje to, jak prožíváme realitu, jak interpretujeme realitu, jak ji vytváříme, koho přitahujeme do toho svého života a samozřejmě i na úrovni té tělesné ovlivňuje zdraví a funkčnost každé jednotlivé buňky v tom těle, protože každá ta jednotlivá buňka právě reaguje na ten chemický koktejl, který vytváří ten mozek. Je to pro všechny? Já si myslím, že to je pro všechny, kdo jsou fakt připravení na efektivní změnu a chtějí v tom životě jakoby prohlédnout za ten závěs toho, že není jenom ta jednoduchá vědomá mysl, která zase, jako já bych nerada, aby to vyznělo tak, že ona je nějaká jako hloupá nebo nedůležitá. Každá ta část toho vědomí člověka je neskutečně důležitá a má svoji funkci a roli. Ta vědomá mysl je ta část, která je schopna plánovat, hodnotit, tvořit, vymýšlet. Jo? A to je nesmírně důležitý. To je vlastně jedna z věcí, která nás dělá člověkem. Ta nadvědomá mysl je zase takový náš duchovní průvodce, který vidí ten širší úhel pohledu. A ta podvědomá mysl jsou prostě ty programy. Ale když ty programy nás limitují, sabotují, protože z nějakého důvodu máme nahraný od našich předků, ze svých zkušeností, ze společnosti, jako omezující, například nám tam funguje program nemám se ráda, nejsem dost dobrá, nikdy nebudu dost dobrá, ať už udělám cokoliv, nikdy to nebude dost. Tak to je krásné, že tohle právě jsou ty věci, kterými o sobě často nevíme, protože rozumem bychom to nikdy nepřipustili, že jo, jako jak bych se neměla ráda. Samozřejmě, že se mám ráda. Jasně, jo. A v Psyche je fajn, že tohleto právě můžeme přes tělo otestovat, jestli to je opravdu pro to podvědomí pravda nebo lež. Jo? Takže v průběhu toho procesu my vlastně používáme svalový test, kdy si potom často toho lidi i na sezení využívají, jo, tak pojďme si zjistit, jak to mám tady s tímhletím. Jo? Protože přesně ty vědomá přesvědčení a podvědomá přesvědčení jsou úplně něco jiného. Někdy jsou stejný, ale velmi často jsou jiný. Takže i když si na té vědomé úrovni myslím, mám se ráda, jsem spokojená s tím, jaká jsem, tak na té podvědomé úrovni to nemusí být pravda a vlastně potom vnímám celou tu realitu a vytvářím to, co se mi v životě manifestuje podle těch podvědomých vzorců, ne podle těch vědomých. Psyche je krásná cesta, jak i vlastně propojit jakoby ty úrovně jednotlivý, podvědomí, vědomí, nadvědomí, jak je propojit do jednoho celku a být vlastně přítomná tam si tak. Z jaký vlastně ty roviny se chci podívat na ten svůj život a vytvořit tam nějaký komunikační kanál mezi tím. Simi, kam bys poslala nebo pozvala naše posluchače, diváky, které zaujalo naše povídání? Tak určitě v prvé řadě k tobě, protože ty jsi skvělý facilitátor metody Psyche, to znamená, že tam si můžou přesně vyzkoušet a ošahat si, jaká je ta neskutečná síla a moudrost toho našeho systému a jak to může fungovat. Takže ať už vás trápí cokoliv, anebo ať prostě chcete se v tom životě posunout dál. Oni to někdy nemusí být jenom nějaké zdravotní problémy, ale velmi často ke mně třeba fakt v poslední době chodí lidi, kteří touží po větším radosti, spokojenosti v tom životě, intenzivnějšímu prožívání, jo, takové napojení se sám na sebe. Takže i tohle to jsou témata, které jsou nesmírně přínosné, protože já bych přála každému z nás, aby opravdu žil ten radostný a spokojený, svobodný život, aby mohl být tím, kým je. A nebo samozřejmě to může, pokud vás tato metoda zaujme, tak můžete se stát sami facilitátorem Psyche, protože Psyche není nic, co by bylo jakoby složitý, náročný. Jo, na to základní naučení se té metody funguje basic seminář, kdy potom jste schopni používat tady tohleto jak sami pro sebe, tak pro své nejbližší okolí a vlastně můžete, kdykoliv máte v rukách nástroj, kdy můžete jednoznačně říct, jestli tohleto prohlášení cílový nebo přesvědčení je pro vás pravda nebo ne a pokud s tím nejste spokojeni, tak si ho přeprogramovat v řádech minut. Tak já vám do komentáře dám odkaz na Simčin web, kde se můžete dozvědět víc o těch zmíněných seminářích a jsme to zase přetáhli, takže je na čase se rozloučit. Já moc děkuji za krásné povídání a těším se, až se uvidíme zase osobně, Simi.
Jo, já taky, Luci. Děkuju, moc mě těšilo a běžte do toho. Mějte se krásně. Nashledanou. Nashledanou.